catch 'em all. Čau lidi, já vítám u dalšího videa. Dneska tady máme první vlog na kanále. Dneska je 11. května. Řekl jsem si, tohleto video natáčím 11. května, ale vyjde trochu později, až příští týden, myslím, nebo možná ještě až za 2 týdny, nevím, nechci se mi to nějak teďkom zvydávat. Mezitím ale možná ještě vyjde jiný video, nevím, ale každopádně. Proč natáčím tenhle ten vlog? Je to z toho důvodu, že bych vám chtěl říct, jaký videa budu, nebo jaký videa chystám a jestli bude nějaký speciál, nebo jestli vůbec něco vyjde, nějaký velký video, jestli vyjde. Právě proto točím tenhle ten vlog. A řeknu vám to na rovinu, nevím. Ani nevím, jestli vůbec vyjde nějaký ten speciál, nebo jestli vyjde nějaký velký video. Ale myslím si, že ne. Ale to je teďkom jedno. Budou vycházet prostě jenom obyčejné videa, jako třeba reakce. No reakce ne, teď moc nefrčí reakce. Spíš videa. Videa, ty vole, videa. Budou vycházet recenze, budou vycházet let's playe z nějakých her, uvidím. Prostě budu vycházet obyčejně videa tak, jak jste na mém kanále zvyklí. Upřímně lidi, tohleto křeslo bych taky fakt potřeboval domů. Takže z dnešního videjka by to bylo asi všechno, já se s vámi loučím. Uvidíme se příště, sorry za tak krátký video, nechci se mi to stříhat moc. Takže jo, mějte se a čus.